Lukáši, gratuluju k postupu do čtvrtfinále. Porazili jste prostě v 3-0 na zápasy, ale asi to nebylo až tak úplně snadné, jak značí výsledek. Snadné to rozhodně nebylo, protože prostě hrál velmi dobře a bylo velmi, velmi kvalitním soupeřem a myslím si, že nás hodně i prověřil a po těch dvou domácích zápasech, které jsme tady otočili, tak jsme rádi, že se nám to povedlo dneska ukončit. Na rozdíl od těch domácích zápasů jste prostě obě rychle vedli už 2-0 v první třetině, tak to vám asi hodně pomohlo, že? Jo, tak ono to jde ruku v ruce s tím a s celou tou sérií, že jo, jak to říkáte, prostě když vedeš v tom zápase, tak se ti hraje líp a to se nám dneska povedlo, taky se podle toho odvíjel zápas, no tady domácí zápasy jsme oba dva prohrávali a pak bylo strašně náročně těžký to otáčet, no. Prostě on následně snížil na 1-2 na začátku třetí třetiny, tam byl docela tlak. Ale potom přišla vaše one man show, stříkolová, tak a jak jste to viděl? Ne, já si nemyslím, že to byla moje one man show, to rozhodně ne, to byla výborná práce celého manšaftu, že jsme to zvládli. Potom inkacovaným gólu jsme se možná trošku zalekli té situace, která nastala a neudrželi jsme si to naše momentum v tom zápase, když jsme vedli 2-0, ale ustáli jsme to a pak jsme přidali ty branky na vrch a zvládli jsme to a teď můžeme odpočívat. Bude to hodně drahé ten hat-trick? No, asi bude, no, jako každý jiný, no. Z kabiny kluci vám říkají Marian Gáborík, tak jak to vzniklo? Na to bude čas, až skončíme. Na vyjádření. Chystáte se už na čtvrtfinále od zítřka nebo nějaké volno vás ještě čeká? No ještě od zítřka asi určitě ne, protože teď si pro mě odpočineme a budeme se chystat, až přijdeme na trénink, protože máme den volna, takže teď určitě holky vyndáme z hlavy a budeme odpočívat a až se tady sejdeme, tak se budeme připravovat na další kolo. Pokud vlastně se tím zvládne tu sérii s Ústí nad Labem, tak půjdete na Přerov, tak dá se říct, že to by byl super, který by vám vyhovoval i vzhledem třeba k té Myslím, že už to je jedno, kterýho teď soupeře máme, protože každý bude těžký a pokud chceme uhrát nějaký výsledek, tak musíme přejít přes každého soupeře, takže neřešíme, jestli to je Přerov nebo kolik jiný, my se musíme soustředit sami na sebe a to je to nejdůležitější. Dobrý, super, děkuju moc. Jo.